Tady mám vlastně případ té dezinformace slavianského chlapečka. Prosím vás, v červenci 2014 dobila zpátky ukrajinská armáda to město Sloviansk. Já jsem trošku měl obavy a vždycky se mě na to ptali v televizi, zejména tak duben, květen, jsem si myslel, že i tou převahou v tom těžkém dělostřelectvu se tam ti Rusové probojují znovu. A znovu ten Slaviansk a Kramatorsk, tyhle dvě důležité křižovatky a města na Donbase dokážou dobit. Ale nepovedlo se jim to a myslím si, že teď už to není vůbec reálné. Jo, že sice furt útočí na Bachmut, ale to odhodlání těch ukrajinských obránců je prostě příliš silné a to vyčerpání těch ruských sil, včetně teda žoldáků, Wagnerovců, příliš velké. Ale to je taková moje prognóza a abych to nezamluvil. Co se tam stalo v červenci 2014? Ukrajinská armáda to dobyla zpátky, no a okamžitě z pozice těch ruských médií se nám začaly objevat různé dezinformace. A jedna z nich, a poměrně slavná, je právě i tady ten slavianský chlapeček. Ti ukrajinští vojáci, kteří ten Slaviansk dobili zpátky, tak měli prostě nějakého malého kluka, tříletýho, vzít a ukřižovat na náměstí v tom Sloviansku. A tady vidíte fotku jeho údajné maminky, která nám tvrdí jako v řadě reportáží, samozřejmě státních televizí ruských tehdy, že jako to teda udělali ti fašisti, Ukrajinci, zločinci a tak dál. No ale ejhle, velice rychle se zjistí, že to je najatá herečka, že tahle ta dáma v některých jiných reportážích zase hraje třeba protestující na Majdanu, a v jiných reportážích hraje vlastně zapálenou jako příznivkyni přičlenění Krymu do Ruska a v řadě dalších jako takových jako emotivně laděných videí. Prosím, ať si na to udělá každý názor sám, když si zadáte slavianský chlapeček, nebo také slovianský, může tam být i to O po L, tak vám vyskočí obrovské množství tady jako zpráv a jako článků z té doby, které se tohodle týkají. Pro mě je to neuvěřitelné a šokující, protože stačí jako i malému dítěti třeba 5-10 minut na internetu a vy jako vyjede vám a zjistíte, že to je prostě nesmysl, že s tím někdo manipuluje, že s tím někdo zkrátka jako, že to někdo převrací na ruby. No ale když už je taková informace vypuštěna do éteru a podobně jako s tou volinskou řeží, když jste tam viděli ty prostě čtyři malé děti jako kolem stromu, když to je hrůza, to nemůže nikdo obhajovat, to je šílené. Ve finále ta ruská propaganda mnohdy spolehá i na to, že se nakonec už ani kvůli tomu, jak moc je to šokující, nikdo už ani nebude mnohdy pídit po tom, jak je to ve skutečnosti. Takový ten efekt té rezignace je další z cílů takhle zacílené, agresivní propagandy.